Marianne Gotz Goldust se narodila 23. ledna 1895 ve Vídni katolickým rodičům, české matce a polskému otci. Během 20. let 20. století si vybudovala kariéru operní zpěvačky ve střední a východní Evropě. Se svým třetím manželem, židovským novinářem Hansem Goldlustem, uprchla v roce 1934 před nacistickým režimem do Prahy. Po obsazení Československa nacisty v roce 1939 pomohla manželovi a jeho rodině uprchnout do Británie. Sama uprchnout odmítla. Rozhodla zůstat v Praze a pomáhat uprchnout dalším pronásledovaným nacistům. Dámy a pánové, jménem výboru Společenství vlastníků jednotek tohoto domu vás vítám na odhalení pamětní desky paní Marianne Gotz Goldlust, zdejší statečné sousedky, která za nacistické okupace pomáhala perzekovaným židovským spoluobčanům, byla zatčena a popravena v Praze na Pankráci. Posmrtně jí stát Izrael udělil čestný titul Spravedlivá mezi národy. Paní Krušinová přišla původně teda s tou myšlenkou, když jí před pár lety oslovil pan Ronnie Golds s panem Heidenhainem v době, kdy probíhala výstava na rakouském kulturním středisku, tuším, nebo někde. A zajímali se o dům a i hledali byt, kde teda paní Marianne bydlela. Ozval se pan doktor Stefan Heidenhain, který měl knížku, ten je tady, od Ronnieho Goldse, přeloženou do češtiny od jeho ženy a byl tak laskav, že oslovil tady nás, volal teda konkrétně mě, protože jsem byla v představenstvu tehdy a přinesl knížky, seznámil nás s osudem paní Goldz a tak postupně zrála myšlenka udělat jí tedy i památník tady u nás na domě. A před 14 dny, kdy jsem návrh ukázal mé ženě, tak říká, a víš, že má Marianne narozeniny 125. za 14 dnů. Bylo by rozumné, dobré to odhalit a dotáhnout u příležitosti narozenin. A tím to nabralo teda velké obrátky. Jsem strašně rád, že ten příběh pokračuje, že tady najednou vlastně ještě ten otisk toho, kdo nezůstal stranou, nebyl vlastně tím, tou mlčící většinou, tím, kdo přihlížel těm událostem, jak se děli a udělal ten krok do určitého třeba i rizika nebo do něčeho, co třeba někdo považoval za zbytečný. Děkuju, že jste to dali dohromady a hlavně děkuju všem, že jste se tady sešli a že je to taková důstojná chvíle. Deska, protože jsem ji vyrobil já, tak stála jen můj čas, takže nestála nic.